Do konce základní části nám zbývají poslední tři kola a proto je důležité nezaváhat a naopak sbírat bod za bodem. A jaké že budou zápasy tuto neděli? Enterprise, kteří jsou i díky většímu počtu odehraných zápasů na prvním místě i nad Sinners, si budou chtít na úvod kola smlsnout na Erinnes. Věříme, že se jim to podaří a bez problému si připíší další výhru 2-0. I v případě druhého zápasu máme jasného favorita. A i tady věříme, že pokud Entropic Prague nezaváhají, tak by měli obě dvě mapy zvládnout proti týmu Brood s větším bodovým rozdílem. Podzimní část Saska E-League doprovází větší množství odložených zápasů. A bohužel i tentokrát tomu tak bude. Esuba a Sinners svůj zápas odehrají v jiném termínu. Poslední zápas nedělního vysílání bude mezi Sampy a Dar Tigers. Sampy sice vstupují do tohoto zápasu jakožto favorit, ale nesmějí nic podcenit, protože DTG umí vycenit zuby a drápy a i to bude jejich nedělním cílem. Zápasy pátého kola Saska E-League můžete sledovat jak na našich sociálních sítích, tak také na Twitch kanále e-league.cz. Nezapomeňte také pro více informací sledovat náš web www.saskaesport.cz a v neděli se na vás budeme těšit.